ja pani Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, dámy a pánové. Chtěl bych říct v úvodu, že toto není pořad Jaromíra Soukupa. A stejně tak bych chtěl říct, že v tomto pořadu nikdy nebyl, není a nebude použit umělý smích. Tady jsou chvíle, kdy je úplně ticho. Jinak, dámy a pánové, našel jsem takovou aplikaci, to mě zaujalo, to vydal Google nebo kdo, a to je historie a umění, tak jsem si říkal, že se tam podívám, že se trošku pokochám, a součástí toho je, že si můžete udělat selfiečko a ono vám to najde, komu jste podobný, jako z historických postav v rámci portrétů nebo soch a tak. Jsem se vyfotil, dal jsem si záležet, abych měl dobrý světlo jako u okna, aby všechny ty rysy byly vidět. A ono mi to hodilo a koukám první, Van Gogh. Si říkám, ale tak něco společného máme. Než jsem zjistil, že to nešlo o to, že jsem podobný Van Gogovi, ale že jsem podobný nějakému obrazu Van Goga, který se jmenuje Neznámý muž. Tak se podíváme.